Hezký dobrý den, začíná další putování prázdninového krajánka Rádia Blaník a já jsem v Bechyni na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, kde je soukromé informační centrum, které vede Ilona Davy. Dobrý den. Dobrý den. Co všechno nabízíte? Tak nabízíme prohlídky zámku, prohlídky kláštera, okružní jízdy Bechyní, komentované prohlídky městem, náměstí dům od domu. Děláme 15 výletů různých do okolí, takových zajímavějších, které nejsou všude uvedeny a prostě jsou to takové dvouhodinové výlety naším mikrobusem. Ona, Ilona, to tady má prostě pod palcem, takže pokud vyrazíte do Bechyně, což je hodně kulturní město, navíc velmi spjaté s keramikou, tak se stavte určitě v tomhle infocentru. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou, děkujeme. A já se přesunu do Milevska. Tady za mnou je klášter premonstrátů, který je proslulý po celé republice, možná dokonce po celé Evropě a teď slaví narozeniny. Kolikáté Irena Velcová? 835 let. Já musím říct, že Irena je totiž tady průvodkyně, takže všechno ví. Kolik máte prohlídkových okruhů? Máme 2 prohlídkové okruhy. Je potřeba se nějak objednávat dopředu? Není to nutné, ale je to lepší. A zaparkuju tady? Ano. A dokonce zadarmo. Takové dobré zprávy jsem se tady dozvěděl. A teď se posuneme dál, tentokrát se Šunkou. A ta Šunka, ta je v téhle krabici a já ji teď předám paní Teresce, která tráví svoji dovolenou v Květově. Tady je krásně. Dobrý den. Dobrý den. Kolik vás tu je, prosím? No, babička, prababička, můj přítel, já a naše dcerka Kačenka. A ještě pejsek. A ještě pejsek, Kysinka. Takže co bude s Kostí, to je jasné. A co bude se Šunkou taky, protože je vás dost strávníků, že jo? No to teda, to musím říct a všichni jsme takový vděční strávníci. Posloucháte tady Blaník, za to vám chci poděkovat, zároveň gratuluju, že jste vyhrála v naší krásné soutěži a taky děkuju, že jste napsala adresu a výrazně jste mi to usnadnila. Tak se mějte hezké a krásné prázdniny. Děkuji, děkuji a vám také krásné prázdniny, nám tohleto počasí vydrží aspoň do konce léta. Přesně tak. Ona je ta Šunka těžká, ale já ji teda předám. Tak jo. Mějte se hezky. Vy taky. No a příště pojedeme třeba právě k vám. Krajánek Rádia Blaník.